start úvodní páteční soutěže v barvách Slovanu Frenštát, Lenka Žačková a Edy. Jakže vypadá pořadí na prvních dekorovaných místech, prosím, nechce připravit k dekorování následující jezdci: Markéta Kubíková, Natálie Kovářová, Veronika Klárová, Veronika Šebestová a Nikol Urbanová. Ještě jednou dekorování, prosím, nechcou připraveni Nikol Urbanová, Veronika Šebestová, Veronika Klárová, Natálie Kovářová a Markéta Kubíková.